straight up. Ty vole, jeď pomalu, jeď to není, vole, rozmazaný. No ty vole. Jsem tak nějak nestihl, no to je jedno, tak stihneme tu další. Ne, tak oni uvidí, ne. Kluci, hlavně ne doprava. Kluci, hlavně ne doprava, vole, tam jsme jeli poprvé a byli jsme za úplný blbce. Myslím si, že tam v životě tak velký auto neviděli. Takže se držet v dvou levejch. Na příletech. Pro pitomce je tam napsáno bus terminál. To nám poprvé vůbec nedocvaklo. Tady bacha, tady jsou příční Prahy. Mraky taxikář. No, tady asi 5000 taxikářů, který tady čekají. To musí být job, když se odjede jednou z letiště, vole, do centra Kolína. Takže tady stále na bus terminál. A zhruba po dalších 200 metrech doleva. Tak mezi náma, ono vás to chlapci nikam jinam nepustí. Přesně tak. Tak teďka jsme na městské dopravě a tady stále ještě rovně. Tady znova doleva. Prostě nikam jinam vás to chlapci nepustí. Kdybych tak na to viděl, víš? No, vpravo nahoře je šipka na bus terminál. Tak. Tady si vyzvednete hvězdový lístek. Je to pěkně hnusně dole. Je to hodně, hodně dole, ale není to problém. Tak, šraňka je nahoře. Naše zastávky jsou po levé straně, napravo stojí naši zelení nepřátelé. Placení za vjezd je ustání číslo 3, který je hnedka vedle. Tam teďka momentálně stojí nějaká arabská ženská platí. Takže to máme tohle a budeme pokračovat na výjezdu.